Hezký dobrý večer přeji vám všem divákům televize Barrandov. Zavolejte k televizním obrazovkám všechny babičky, tetičky, sousedky, příbuzné, protože dneska se tady na Cibulce budou dít věci. Já jenom zatím hledám místo, kam bych mohl dneska zavřít čtyři své hosty. Já myslím, že tohle bude ideální, protože malou chvíli budou muset být zavření, aby neviděli a neslyšeli. A proč? To se nechte překvapit. Začínáme. Dobrý večer. Krásný dobrý večer. Dobrý večer vám doma u televizních obrazovek. Potleskem vás zdraví nabité pražské divadlo u hasičů. Všechny řady plné, na délku na šířku, to rádi vidíme. Jsme rádi, že se opět po týdnu scházíme tady u nás na Cibulce. Dámy a pánové, dneska uvidíte něco, co jste ještě neviděli. Experiment, který se ještě nikdy, nikde na světě, troufnu si říct, neodehrál. Ten nápad je totiž geniální. A to neříkám, protože je můj, ale já jsem si už kolikrát říkal, že je zvláštní, když si moderátor pozve hosta a o něčem si s ním povídá, říkám si vždycky, kdyby tady byl někdo z mých kolegů, o čem by si s ním asi povídal on. A tak jsem se rozhodl tohle vyzkoušet. Pozval jsem úžasného, milého, šťavnatého hosta, který nabízí tolik témat, nepřeberných témat, že je z čeho si vybírat. A potom jsem pozval čtyři svoje kolegy moderátory a oni dostali jednoduchý úkol. Připravit si s tím hostem rozhovor. Takže je možné, že teď uvidíte za malou chvíli čtyři naprosto stejné rozhovory, nebo naprosto různé, no necháme se překvapit, jak tenhle ten jedinečný experiment dopadne. Dámy a pánové, dovolte mi, abych pozval opravdové profíky, od těch já se budu učit, jo, mám tady papír a tušku, abych si psal, jak to dělají opravdoví profíci. Přicházejí kolegové Patricie Strouhalová a Honza Pokorný. Hezký dobrý večer. Čau. Čau. Hezký dobrý večer. Honzo, vítejte. Vítejte na Cibulce, posaďte se u nás. Hodně lidí tady. No jo, vlastně to vy svým způsobem zpravodajci budeme stát, posaďte nebo se. Si sednem, že jo? Já bych si sedla. Ne, já jsem nejmladší, vy si musíte nejdřív tak předtím. Tak já si sednu první. No, ty jsi dáma. Čemočka, že Honza a my mladý nakonec. Ty jste tady dva. Dobře. On tě přijde ten humor za chvíli. To ale si jenom myslíš. To je vlastně zvláštní, protože vy jste, kromě toho, že televizní samozřejmě moderátoři, rozhlasoví moderátoři, jste vy zvyklí na publikum? Že jste tak jako vyplašený, že je tady tolik to lidí, právě. Rozesmátejch lidí, jo, vy z těch zpravodajských pořadů. Jak to teď vnímáte? Máte strach? Já jo. Já taky. A z čeho? Že jich tu moc. No, více sem nevejde, možná ještě. No ale i to jako... je dost. I to je dost. Patriko, ty máš hrůzu, z čeho takový profík jako si ty? No tak je tady hodně světla. Tak já máte nevím, radost, že jste nás pozval? Ale oni vzadu opravdu povídali, byli vtipní, milí a teď se tak jako sevřeli. Můžeme jít zase dozadu? Co bych pro vás udělal? Možná bychom vám zhasli a vy půjdete domů, aby byli schopni vůbec něco předvíst. Ale mě zajímá nahlédnutí do moderátorské kuchyně. Má vám přijít host. Co všechno děláte? Já jako blázen několik dní předtím ležím na internetu, zjišťuju si, googluju, někdy třeba i volám kolegům, kamarádům, aby mi něco práskli a říkám si, nejsi ty moc pečlivej, teď bys to tak nějak odehrál. Jak to děláte vy, Patriko? Ty máš tahák, že jo? To mě potěšilo, mám taky taháček. Má tahák? Patriko, jak ty se připravuješ? Jak to vypadá? Má přijít host, na kterým ti opravdu záleží? No úplně stejně jako ty. Souvětí, budeš. Jo, připravuju se úplně stejně jako ty, to znamená, že... Bylo to sice delší, ale klidně se můžete rozpovídat, tenhle pořad má hodinu. Jo, oni jsou zvyklí z těch zpravodajských vstupů, že jim řeknou, máte 2:10 a řekněte všechno. Tady se můžete rozpovídat, hele, co hrdlo ráčí. My už vám to řekneme, my jsme se všatně domluvili na Aleše, že pro moderátora je nejhorší krátká odpověď. A nebo nevím. Tak to jako zkoušíme. Jak dlouho vydrží? Já od jisté doby sebou nosím seznam lidí, který už jsem nikdy nepozvu. Já vteřinku, kdybyste... Pokorný. Strouhalo. Dobře, no ne, Patriku už mám z minula. Teď teda, ovšem, v tomhle případě to je vlastně pravda. Host, který neodpovídá, jednoslovně odpovídá, tak vy jste si to řekli schválně, ale někdy to opravdu dopadne, tak to se dnešního hosta netýká. Takže zopakuji otázku, jaká byla ta příprava, Patriko, hovoř. Ano, teď zapomeň na vaši úmluvu ze zákulisí. Na dnešního hosta. Na dnešního hosta. No já jsem si říkala, jestli budu několik dní jako číst všechny ty články, všechny rozhovory. To už říkal. Jestli se budu dívat na vystoupení, který ten host má za sebou.
budu si dělat pečlivé poznámky, budu vymýšlet něco vtipného, protože to bylo zadání od tebe. Ne, já jsem neříkal vtipného, já jsem řekl jenom pozor, jdete do zábavného pořadu. A pak jsem si řekla, že proto to dělat se smějete nebudu. Pořád, že to nechám proto jako plynout. Proto se vzdávali ty dvojky bílýho u vchodu. Že to nechám plynout. Necháš to plynout a máš takhle našprtanej taháček, jo? No. To je... Můžu potvrdit poslední slova, nechám to plynout. Honzo, vy jako profík, tak jako už to berete levou zadně, říkáte si s tím hostem, už jsem si povídal 15krát, no tak něco vyberu, sleduju to pozor, všechno. Pozor, s tímhle hostem, přestože já jsem se narodil vlastně v roce, kdy ten host začal svoji profesionální kariéru. Takže je vám letos 55? No, já jsem se narodil v roce, kdy ten host začal svoji profesionální kariéru. Ano. A mu bude. Já mám na rozhovor, já mám jediné pravidlo. Je nutné praktikovat masovou komunikaci do jisté míry jako fikci mnohostranné a multidimenzionálně strukturované interpersonální komunikace. To je totiž jediná poučka, kterou si ze školy pamatuje. Ano, ale má pravdu. Ale ze základní školy. No. Má pravdu, řekl bych to jinými slovy, ale vlastně co jste to říkal? Že se máme bavit tak jako normálně. No. Jak vám zobák? No. Ano, to je pravda. Tak uvidíme, jak to bude dneska, protože na rozhovor s tou osobností budete mít všichni přesně 7 minut. Prosím vás, ono to vypadá na dálku, že tady mám prášky v tubě. To není jako, že by se mi tak přitížilo. To jsou přesýpací hodiny. Já vím, že na ně nevidíte, já taky ne, ale měří prej přesně, tak to budeme potom zkoumat. Ale aby osazenstvo bylo kompletní, dovolte mi, abych přivítal další mladou dámu, kterou dobře znáte vy, kteří sledujete televizi Barrandov, znáte ji dřív ze zpravodajství a teď už má svou vlastní talk show. Přichází Žaneta Muchová. Dobrý večer. Dobrý večer, Aleši. Už vás taky líbá, ano. Dobrý večer. Ano, Žanetka, přivítá se. Už se dá, jenom tak jako mávli na sebe. Žaneto, jak to máte vy? Jaká je vaše příprava? Přeci jenom ve vašem pořadu jsou to témata taková, jako nejsou to vždycky slavné osobnosti, nebo málo kdy, ale spíše to niterní zpověď. Jak se připravujete vy? Snažím se, protože tam je to trošku složitější, že tím, že jsou ti lidé neznámí, tak se o nich nikde člověk moc nedočte na internetu. Takže jsou tam scénáristi, anebo si ty témata připravuju i sama. A potom se s těmi lidmi tedy scházím a vyptám se jich někde u kávy, což je jedna varianta, takže se sama udělám jakoby tu rešerži trošku a pak se to jako spojím do scénáře. A nebo mi to předpřipraví scénárista a nějak se o tom bavíme a potom je to hodně improvizované, takže improvizace. No mě by se to taky líbilo jít s každým hostem na kafe, ale to by se mi kousla pumpa. Tady je takových lidí, jak to bych jenom kafoval, že jo? Jak to máte vy? Máte někde přípravu? Nebo... Mám tam v šatně přípravu schovanou. Řekl bych hezky česky, tam je vám prdplatná. V šatně příprava. Jestli jste si ji neměla třeba vzít sebou sem, víte? No, já se vždycky připravuju předtím a pak jdu jako do toho, že už bez toho taháku a pak se tady asi zhroutím, ale... Já jsem říkal, že to bude experiment, který ještě nikde nebyl. Dámy a pánové, abych doplnil a aby vlastně to setkání moderátorů bylo co nejpestřejší, tak jsem pozval kolegyni kamarádku, která není, řekl bych, příliš zpravodajská, jako vy, investigativní. No, co bych povídal, přichází Ester Kočičková. Ahoj! Čau. Ester Kočičková tady u nás na Cibulce. Ano, posaď se. Já jsem zvědavej teď, jak pozdraví, protože tady v naší cílové skupině, nevím, jestli budeš i zde používat chlapci a děvčata, ale... Ano, dámy a pánové, chlapci a děvčata, krásný dobrý večer. Ty jsi dokonalá improvizátorka, jo, ty vlastně se živíš tou improvizací. Vy dokonce máte i nějaké představení, kde jenom improvizujete, ne? Teďka? Ano, se Simonou Babčákovou máme improvizační takové celé představení. Máme masky, máme kostýmy, takže jako veverka třeba si... Simona běžně jako veverka, ano. Já třeba mám ráda medvídka nebo takový overall mám, ve kterém hraju třeba spermii. A to potom si můžu dovolit cokoliv říkat. Mně se líbí, jak kolegové z Radio žurnálu na tebe koukají, jak na totálního magora, no. Jakože však... Ale tak já myslím, že Honza Pokorný třeba trošku ví, že jo, my jsme se potkali... To vy nevíte, že Ester měla na vlnách té stanice, kterou mi vystřihnete. Ano. Tak tam měla pořad. To mývala i na Radio žurnálu. Dokonce. Ten se jmenoval... Trefa.
ptá se Ester Kočičková, ano, respektive ano. Olaf Lávka. A dokonce některá ta vystoupení řešili i poslanci v poslanecké sněmovně. Ano. Ano. Ester tam jednou, jestli můžu vzpomenout, sehrála bravurně roli velitelky erotické protiteroristické brigády. Byla paradezantní jednotka, která se stahovala do Afghánistánu. Do Iráku možná. Do Iráku, pardon. A měli za úkol tehdejšího diktátora Saddáma Husajna se ho zmocnit jako ženy a na něm explodovat. Ano, ano. A ten Olaf Lávka, Olda Kužílek, vedl ten rozhovor, Ester odpovídala v roli, ale znělo to tak realisticky, přestože předtím byl takový reklamní spot, který zněl kouření tohoto pořadu, vážně porušuje zdravý názor. Tak mě potom volali dva členové poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, říkali, pane Pokorný, to, jak jste tam mluvili o té protiteroristické erotické jednotce, že to byla legrace. A já, protože je mám rád, tak jsem hrál s nimi i potom, říkám, proč se ptáte? To v rádiu, to asi byla pravda. No počkejte, ale naši poslanci chtějí interpelovat ministra obrany, že na to jsme ty peníze neschválili. Jak jsem říkal, tenhle experiment jste ještě neviděli. Esterko, jak ses připravovala na dnešní seriózní 7-minutový rozhovor se známou osobností? Ty máš taháček někde? Nebo mám taháček. Oni mi nedovolili brašno z bezpečnostních důvodů sebou na jeviště, takže mám ho dobře ukrytý, ten tahák. Až tam? To nenápadně vyjmu, až čas. Nemám to teda v Záňadří, původně jsem chtěla do Záňadří, ale přeci jenom, když se snažím, tak jak se mi to pořád vypadávalo, ten papír. Nemám prostě ho tam ten čuplík tak připraven na to. Ta datová schránka není taková, tak, ano. Tak to mám tady takhle, ale hlavně já se snažím mít to v hlavě, takže mám jenom takový, mám přiznaný tahák, já mám vždycky takovou potřebu se zeptat na toho člověka, kterého mám zpovídat, na to, co mě skutečně zajímá. Jo. A většinou ho i zneužít, pokud je to trošku možné a mám nějakého odborníka v nějakém oboru a nějaká věc z toho oboru mě zajímá. Ano. Tak když už ho tam mám takhle na lopatě, jak se říká. Čistě tak, sobecky, co ti je do diváků, potřebuješ se na něco zeptat, tak se ale zeptat. Já myslím, že tak. Taky to může někoho zajímat, že to ty jo. Moje problémy. Já myslím, že mě zaujalo ten problém, že vlastně mě nenapadlo, že u moderátorky je důležitá velikost, jakože tam jsou potom ty taháčky. No, ale zase si myslím, že takhle už je to nenápadnější takové, že jo, kdybych se tady snad nějak tak... Jo? By to vypadalo jako, že... Konečně jsme nahlédli do kuchyně, kde jsou ta moudra, že třeba když jsem sledoval banánové rybičky, že, tak tam... Že točili právě... i několik dílů najednou. Ale teď jsi si odpověděl sám. Vidíš, jak, v jaké frekvenci se určité moderátorky, jak my říkáme, moderatizátorky, v televizní obrazovce vyskytují. Tak prostě je to tou moudrostí. Jo. Jo? Protože když je moudřejší, tak je tam víckrát. Mě například už si dlouho na obrazovkách neviděl. Já děkuji, že jsi vůbec mě pozval, že jsi to risknul. Ano. Jo? Ale co bych taky chtěla s tím svým šuplíkem? Nechtěl jsem nahlédnout do zákulisí, ale to mě začíná zajímat. Dámy a pánové, experiment začíná, je to na vás. Já teď prosím, abyste se odebrali do zákulisí, vemte si tam tabletku, cokoliv, taháčky. Tady je to hezký, až přijete potom, to bude ještě lepší. A pozor, my vás teď odsuneme do šatny, která je tady hodně hluboko pod zemí, abyste se totiž vzájemně u těch rozhovorů neslyšeli. To je velmi důležité, takže já zatím velmi děkuji. Odcházejí Patricie Strouhlová, Jan Pokorný, Žaneta Muková a Ester Kočičková. Prosíme, prosíme. Teď mě napadá vlastně, dneska je to 81. díl a já poprvé odesílám naše hosty pryč, to se ještě nestalo. Ale je to i proto, abychom si ujasnili naše pravidla. Oni odešli do zákulisí, budou přicházet po jednom a každý z nich bude mít 7 minut na to, to jsou tady ty hodinky, aby vyspovídal známou slavnou osobnost. Na Cibulce se dnes ještě dozvíme, jak to má Eva Pilarová se zvířaty. Přes to zvířectvo jsem si říkala, že vy budete spíš na zajíce, než na ty kuřata. A naučíme se i zpívat. Zůstaňte s námi až do konce.
Dámy a pánové, já věřím, že oceníte výběr toho hosta, protože, jak jsem říkal, ten musí poskytovat tolik témat, že moderátor neví, kam se vrtnout. Nebudu zdržovat. Dámy a pánové, přichází paní Eva Pilarová. Hezký dobrý večer. Líbám tě, už po několikáté tady u nás na Cibulce. Eva Pilarová. Posaď se u nás. Jak ty bereš rozhovory? Přeci jenom k tvé profesi patří. Rozhovory poskytuješ dlouhé řádky. Děláš to ráda, že to patří k profesi, nebo tě to už malinko někdy nudí pořád odpovídat? No tak ono to patří k té profesi samozřejmě. A já jenom pořád přemýšlím, co vlastně bych mohla slyšet od těch moderátorů za novou otázku. Protože za těch 55 let, co zpívám, tak se hodně otázek opakuje. A fakt je, že na některé už jsem alergická, dá se říct. To mě zajímá. Který to jsou? Ty jsi určitě připravili. No, v momentě, jak se mě někdo zeptá, jak jste začínala. Protože říkat 55 let pořád jedno a to samé, jak jsem začínala, no tak to... Oni pak řeknou, ona baba už neví, o čem mluví. To je stejný, že? Hrozný. Evičko, přesýpací hodiny jsou připraveny. Čtyři moderátoři v tuhle chvíli v útrobách divadla u hasičů jsou až v té nejspodnější šatně, aby opravdu neslyšeli, o čem jsme si tady povídali. Neuslyší se vzájemně, aby nemuseli, nemohli měnit své otázky, ale než se do toho vrhneme, můžeme poprosit o jednu písničku, kterou začneme dneska. Já jsem tak strémovaná, že mám strach, že se mě bude klepat hlas i při písničce, no ale tak snad ne. Bude to písnička... Vlastně první, kterou jsem vůbec kdy solově natočila na desky. Když vám řeknu, že se jmenuje Co je to láska, tak si nikdo nespomíná. Když vám řeknu, že je to, že kočka není pes, tak to, že... První nádherná píseň, to mě napadá v té souvislosti. Jak ty jsi vlastně začínala? Dámy a pánové, tady u nás na Cibulce Eva Pilarová. Že kočka není pes, že včera není dnes, že bývat není swing a houka není les. To každý zná, to každý ví. Že katrč není hrad, že jistě není sonat, že vůně není zápach a zápor není klad. To každý zná, to každý ví. Jednu však starost mám, zdáska není klam a marně se ptám. Že točka není hra, že ouvej není ach, že duty nejsou nebe a Waldorf nebyl vlach. To každý zná, to každý ví. Že celek není kus, že moped není vůz, že Brno není Praha, Armstrong nebyl Rus. To každý zná, to každý ví. Jednu však starost mám, zda láska není klam a marně se ptá. Nikdo nezná, nikdo neví. Nikdo nezná, nikdo neví. Jednu však starost má, zda láska není klam, marně se ptám. Děkuji vám, děkuji. My moc děkujeme, dámy a pánové, paní Eva Pilarová, tady u nás na Cibulce. Evičko, posaď se u nás. Připravena? Můžu je vyhnat z nory? Po jednom? Staň se, co se má stát. Dámy a pánové, dovolte mi, abych přivítal prvního nového moderátora, respektive moderátorku pořadu Sejdeme se na Cibulce. Následující 7 minut bude patřit Patricii Strouhalové. Posaď se, prosím, sem vedle mě, ano. Patricie Strouhalová usedá.
Tak ano, dobrý večer. Posaď se. Tak a já tady budu hlídat. Připravená? Tady budu sedět. Tady budeš sedět. A já mám ten tahák. Ty tam máš ten tahák. No. Tak, to je jedno. Jdi si pro něj klidně. Můžu, jo. No jistě. Že jsem si toho nevšimla. A to je hezký. Moderátor má zaujímavou hned na začátek. Tohle to už bylo součástí programu. Krásný. Krásný, to budu fixovat. Připravená? Fixuji. Tak, výborně. Otáčím. Je to tvoje. Tak já jsem moc ráda, že jste mým hostem. Myslíte si, že máte opravdu větší trému než já? Řekla bych, že mám, protože vy jako moderátorka jste ostřílená a já přece jenom pořád spíš jsem klidnější, když zpívám, než když mám mluvit. No, radši budeme mluvit, protože kdybych zpívala já, to by nebylo hezký. A to by mohlo být zajímavé. To by mohlo. Paní Pilarová, já jsem kdysi, já ráda vařím, stejně jako vy. A já jsem si, to už je možná 5-10 let, koupila kuřata a na těch kuřatech byla vaše fotka. To bylo jako proč? No to bylo proto, protože jsem udělala takovou knížku kuchařskou, kterou jsem dělala pro dnes už neexistující Libuš kuřata. A oni za to, že jsem pro ně udělala takovou kampaň, tak mě sponzorovali moje gala koncerty v Hudebním divadle v Karlíně a tak dále. Takže ona to zase nebyla reklama jako taková, protože já jsem z toho neviděla ani korunu. No, přes to zvířectvo jsem si říkala, že vy budete spíš na zajíce, než na ty kuřata. A to máte pravdu. No, teď já jsem. Protože... Tak to, že je manžel mladší o 13 let, to celkem nemusím zdůrazňovat. To všichni ví. Se tak nějak ví asi. Oni to i závidí některý. Ale já jsem si objevila do života další zajíce a to jsou pěvečtí partneři. Aha. To je Vojta Dyk, to je Matěj Rupert. A pozor, poslední úlovek, tomu je 13. Jmenuje se Tomáš Ringel. Už tady se mnou vystupoval, když jsem měla... takový nějak ten narozeninový pořad takový. A on s vámi bude vystupovat dál, ne? Teď... Bude se mnou vystupovat dál, už se mnou dělal dvakrát, budeme spolu točit duet a já na letošní rok připravuju takový koncertní gala koncert, který se bude jmenovat 55 let na scéně, tak tam všichni ti jmenovaní budou, že okromě nich tam ještě bude Petr Vondráček a bude tam skupina Vohnout, překvapivě. Jejich publikum mě velice dobře vzalo. Já jistou paralelu. Si myslím, že moje publikum mě vezme taky fajn. No a jak jinak, že jo? Karel Gott. Samý zajíci. Některý jsou takový unavenější zajíci. Zatím dobrý. Tak, jo, pěkný, dobrý. Pěkný, ještě máme 3 minuty určitě. Když jste zmínila tady tu omladinu po vašem boku, tak má to opravdu výhodu mít mladšího? No, má to obrovskou výhodu, protože když člověku nějak už není zrovna nejlíp a něco nemůže, tak mladý zaskočí, všecko udělá, připraví, navaří, uklidí. Já se teda nechci dotknout vašeho partnera, jo, ale vy po jeho boku mi furt jako vypadáte jako, že jste taková tryskomyš, že jako furt jste rychlejší než on. A ta energie, jako to je geneticky, že mamince teďko bude 100 let, že jo? No, když vaši. To všechno dobře dopadne, tak 22. června stovka. No. To, že vám připadám jako tryskomyš, víte, to já tak dělám. Já se snažím, že když se na mě někdo dívá, tak chodím rychle, usmívám se. A když mě někdo nevidí, tak je to potom na manželovi. Tak se nemůže vohnout, to je jo. Ta kapela. Jo, jo. A teď těch 55 let kariéry, vlastně bude šňůra, budete vydávat i box 55, kde budou jak písničky, ale budou tam taky recepty, taky budou na kuřata, na zajíce? No, nějaký zajíc tam bude, kuře také, ale bude tam i normální, i vegetariánská jídla tam budou, i třeba, já nevím, zvěřina a podobně, od každého něco. A mamince třeba taky vaříte, nebo?
Je soběstačná? No, maminka si navaří pořád ještě sama. A vám taky vaří, když přijdete na návštěvu, odnášíte si rendličky? No, tak dělá vynikající buchty, nebo taková bezátka, jako to dělá pořád. Cože to je? Bezátka, to jsou takové jako pusinky slepované a obalované. Je tam takový jako kakaový máslo a kolem je to obalený oříškama, je to strašně dobrý. No tak dělá chutě, paní Pelarová, dělá chutě. No já už to jed, ty se ptej dál. Ne. Já nevím, jak máte vy ten vztah s tou maminkou, ale většinou ty vztahy dcera, matka jsou komplikovanější. Maminky moc rády radí, nejenom u toho vaření a u té plotny. Stalo se vám někdy, že vám maminka dala strašnou radu, ale opravdu hroznou, která jste si říkala, to mi udělala schválně a já jí to vrátím? Tak takhle bych to neviděla, ale to, že maminka radí, tak to myslím, že máme všichni stejně, protože... No někdo víc. Jak máš ty vlasy, proč se neodbarvíš, proč to máš takhle, a totiž mimochodem já se nebarvím a já jsem ráda, že tam mám ty štědiny, že ono to vypadá jako melír. Tak to radí. Proč mám tu pusu tak světlou, že mě to dělá tak jako, že mě není vidět, no ale tak já, kdybych si dala červenou rtěnku, tak... Nebo proč zpíváš tam tu písničku, proč ne tady tuhletu, a tam v těch výškách tam moc ječíš. A měla by si najít nějakého experta, protože kdybys měla hlasového experta, tak jsi to dotáhla dál. Už se vám to chýlí, že jim to do finále? Že maminky se pravděpodobně znají. No, i s tou mojí. No, já... Vy jste rozená Bojanová. Bojanovská. Bojanovská. Ne, blbý udělat chybu, to jsi směla připravit. No jo, no to mám, to nepřečtu, to po sobě nepřečtu, že nemám. A je konec, no to jsi to ukončila. Nepočít. Ano, 7 minut je pryč. 7 minut, pojď jen. To už nepokorný. Věříte, že vždycky to příjmení předurčuje toho člověka? Víte, že jsem o tom nikdy neuvažovala. Tak máte co dělat. No. Dámy a pánové, Patricie Jestrouhalová v rozhovoru s Evou Pilarovou. Ano. Jen si se dívám, no tam. A já myslím teď radši dál od Evičky. Víš, za tu tryskomyš a za ty zajíce. Tak, jedeme dál. Časomíra je připravená. Dámy a pánové, je před námi další rozhovor. Evičko, dobrý zatím. Už se to sklidňuje. Počkej, je jich vzadu ještě 17. Dámy a pánové, je tady další rozhovor. Tentokrát si bude dalších 7 minut povídat s Evou Pilarovou Žaneta Muchová. Taháček. Dobrý večer. Ano, přivítání moderátorky. Žanetko, posaďte se vedle mě. Mám tahák. Ano, výborně, to si já už jich tady sbírám je. Tak. Nedostanu horší známky. Je to vaše, než Patrika určitě ne. Dobře. Tak dobrý večer. Já, když jsem se dozvěděla, že budu dělat s vámi rozhovor, tak jsem měla strašně otázek, na který se vás chci zeptat. A pak jsem se začala probírat ty rozhovory, které někdo dělal přede mnou, a zjistila jsem, že už jste všechno na to zodpověděla. Tak jsem se chtěla zeptat, jaký je to pocit vědět, že o vás všichni z toho strašně moc vědí, že hodně lidí ví o vašem životě. No, bylo by smutné, kdyby se o to někdo nezajímal. To bych řekla, že by bylo horší, to spíš snesu nějaký ten nepravdivý drb. Mm-hmm. Jak se říká, hlavně, že se mluví. Takže vám to nevadí, už jste si na to zvykla. Ne, tak a ráda jsem si na to zvykla. Tak to je super. A já v Žaneta Show se bavím se svými hosty na různá témata. Jedno z těch témat bylo třeba, jak mi peníze změnily život. Jak vám peníze a sláva změnila život? No, já bych o slávě nemluvila vůbec. A peníze, no tak peníze. Ono zase, třeba někdo má představu, že se taky topím v penězích, ono to taky tak docela není, ale já beru peníze jako takovou věc, která je potřebná k životu. Ale nikdy jsem nebyla taková, jako že bych shromažďovala peníze, nikdy jsem nebyla lakomá, protože si říkám, peníze budou a my nebudeme. Takže si je užíváte. Ano. To říká tak skromně, předtím se mi chlubila, že jí zvedli penzi, teď víte, takže... A vy jste říkala, o slávě mluvit nebudu, ale kde jste si poprvé uvědomila, že vlastně už jste slavná?
Víte, já bych to slovo vůbec nepoužívala. Ale fakt je, že jednou jsem takhle šla po Václaváku, to byl rok 1961. A z místní prodejny Suprafon se ozývala píseň, kterou jsem před chvílí zpívala. Tak já jsem šla nos nahoru a najednou jsem vám praštila do kandelábru čelem. A to byl takovej ten moment, který mi řekl pozor, nevytahovat se, zůstat při zemi. A za tuhle tu ránu jsem teda osudu vděčná, protože že jo, člověk má zůstat normální. Se dostává pomalu k tomu bulváru. No, já zase budu mluvit o té slávě, nebo ne o slávě, ale vy jste se proslavila jako Eva Pilarová, což je příjmení po vašem prvním muži. A nepřemýšlela jste někdy o nějakém třeba jiném uměleckém jméně, nebo vrátit se ke svému rodnému příjmení Bojanovská? To příjmení Bojanovská... Hezky jste si to zjistil. Mně osobně se to jméno líbilo. Ale když si uvědomíte, že přece jenom čas od času se dává nějaký ten autogram a někdy je jich třeba za ten večer 200-300, tak každé písmenko, které je tam míň, tak je to fajn. Takže Eva bezvadný. A ta Pilarová je přece jenom kratší než ta Bojanovská. No a protože už si na tu Pilarovou zvykli, no tak pak už jsem to neměnila a nechávám tak. A když už jsme u těch manželství a u manželů, tak váš vlastně třetí muž a teď finální. A kolik času zase let, nemáte, jestli chcete let, přes 30 let jste spolu s panem Janem Kolomazníkem. Myslíte si, že je něco na tom úsloví do třetice všeho dobrého? Tak tady se to vyplatilo, protože ta první dvě manželství to byly dvouletky. A tady opravdu loni 24. listopadu jsme oslavili 30 let. A když vám řeknu, že my jsme se opravdu nějak zvlášť nepohádali, jo, tak třeba pohádali kvůli tomu, dá se tam moc pepře a je tam, jo, tak to je to vaření. Jo, to je něco jiného. Ale nějaká hádka jako taková, no já bych ho zabila. Tamhle je. Zdravíme tě, Honzo. No, hodně zdraví. Blížíme se do finále. Jo. Jedem. Krásný. Tak já se chci zeptat ještě, jestli vy jste ve znamení lva, jestli věříte na horoskopy a takovéhle věci. Moc tomu nevěřím, ale pravda je taková, že třeba něco z toho, co se o tom lvovi říká, tak na mě docela i sedne, protože jsem diktátor. Mm-hmm. To jo, ale vlídnej. Vy máte doma kocoura. Už nemám. Už není. A vidíte, a to je ta špatná informace. Tak to mě moc mrzí. Má to tam tak. A já se, no. Ale že je to vždycky nakonec. Že, ano, to z toho vyplývá, že moderátor už by poslední otázku nikdy neměl dávat. Tak už si pojďte se. Ano, pojďte se přesadit. Ne, my moc děkujeme krásně. Díky. Žanetka Muchová, děkujeme. Děkujeme. Ale zase si zjistila, jak se jmenovala Evička za Svobodná. Když už to mám napsaný, tak to přečtu aspoň, víš? Ale to je zajímavé, že prakticky jste se, experiment začíná fungovat, neschodli téměř v ničem. Kromě toho prolnutí, ten zajíc vás zajímá pořád, jako to, ty mladší manžele, to nějak jako to vás fascinuje. Já jsem to měla pokračování, že je paní Pilarová v čínském horoskopu ve znamení zajíce, jestli to nemá nějakou souvislost. Tak tady byste a se propojili. Nedostala prostě. Tady byste se propojili. A já tam pořád, čím to je, tak to ano. Já vám potom řeknu, co to znamená, jste zajíc v živlu země. Jo, to... Prosím to tě. To teď hodně vím teda. Vyť to... Prima. Zajíc, to zní krásně, ne? Já jsem hned klidnější, když to... No ty si řekla tryskomyš, to zní hůř jako zajíc. Zajíc v živlu země, vypadá to jako tryskomyš, promiň, ale tohle říct umělkyni, to... To je, to je náhodou krásný, jako... Jo, to mě napadá jiný zpěvačky, ale to jako přece... Pokračujeme dál. Evička, zatím dobrý, tebe to začíná bavit. To je krásný. Já se klipu čím dál víc. Že, hele, pozor, tohle, až přijde Ester Kočičková, tak už ti to bude jedno. Dámy a pánové, ano, časomíra připravena a přichází pan šéfredaktor, pan Jan Pokorný.
Ano, teď je vaše místo tady, pane šéfe. Ano, připraven? Já jsem slyšel něco o zajíci tam do sklepa. Jo? No. A to my si tady tak povídáme, já jsem vyprávěl z domova historky. Ale... No. Připraven? Fakt. No. Neslyšel nic, je to dobrý. Jdem na to? Pojďme, pojďme. Jo? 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 Čas už běží? Ne, to tady tak teď. Když můj čas už vypršel. Je to vaše. Paní Evo, jakou otázku byste nechtěla na začátek? Určitě bych nechtěla otázku, jak jste začínala, protože vzhledem k tomu, že letos oslavím 55 let svého zpívání, tak kdo si to má pamatovat? A paní Evo, už některá z těch dvou kolegyň, která vás povídala, vám tuhle otázku položila? Já v tom zmatku ani nevím, asi ne. Ne? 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 Holky, vás to nezajímá? Já jsem se k tomu nedostala. Já jsem na to zapomněla. No. To nenapsala. A já se na to nezeptám, protože nechcete, abych se na to zeptal. Na co byste chtěla, abych se zeptal? Ptejte se na cokoliv. A já vám odpovím... S tou jednou výhradou tedy. No tak s tou jednou výhradou, dejme tomu. Víte, mě říkával Mirek Horníček, s kterým jsem měla tu čest spolupracovat v divadle, tak mě říkal, hele, tebe se můžou ptát, na co chtějí, ale ty odpovídej, na co chceš ty. A když vás tak vidím, držím se toho. On taky, Miroslav Horníček, říkával, že nejtěžší je položit tu první otázku, tak přejdeme rovnou k té druhé. Dobře. Vy jste zpěvačka, paní Evo. No tak doufám. To se neptám teď. Připravoval se. No ne, tak já jsem toho se... hodně musel načíst. Já jsem to říkal, že jsem se tedy narodil, když paní Eva... Ale na ty začátky se ptát nemůžu vlastně, to je pravda. Tak ta druhá otázka zní... Víte, já od 17 let hraju v různých hudebních skupinách na basovou kytaru, ale neumím zpívat. A pamatujete si tu scénku Felixe Holzmana s Karlem Gottem? O tom, jak vzniká, kde vzniká tón? Ano, velmi dobře. Ano, a ten Felix Holzman tam říká, že tón vzniká v žaludku, podle té jeho teorie, že tak učí zpívat i toho jeho syna. Kde vzniká tón, podle vás? No, on začíná tím, že se říká, že tón vzniká v krku, v hrdle. Ale že jemu teda vzniká v žaludku, no kde vzniká tón? Musíte rozvibrovat hlasivky. Tak tam vzniká tón, to znamená někde... To tam říkají, ty hlasivky začnou odborně vibrovat? No, ano, no, odborně, ano. No ne, ještě... hlasivky začnou vibrovat, to no je. A čím to tedy je, že neumí zpívat každý? No, záleží na tom, jak má kdo posazený hlas, jakou má barvu hlasu a strašně záleží na tom, jestli je hudební sluch. A jak taky... vzniká hudební sluch? No. Jo, to vám nepovím, protože to netuším. No, někdo dobrý, no. Má hudební sluch, někdo nemá. No, někdo si myslí, že má. Já si bohužel myslím, že nemám. Tedy já to spíš vím, že nemám. No počkejte, ale věříš tomu, že ho jednou budeš mít. Když hrajete... To mi do toho nemluví, tak kolegyně. Tak publikum tady, že nás publika... Když hrajete na nástroj... Kdo se zatím ptal nejlíp z těch tří? Cibulka, jasně. Když jste muzikant, hrajete na hudební nástroj, tak ten sluch určitě máte. A spíš na basovou kytaru tam nepotřebuji slyšet. No to potřebujete slyšet, protože rytmus. Basa tvrdí muziku. Vy potřebujete toho slyšet. Toho se držím. No. A to znamená, že vy nemůžete hrát falešně na tu basu nebo na tu basovou kytaru. To znamená, že vy jenom nevíte, jak na to a potřeboval byste odborníka, který by vás zbavil mindráku a mohl byste bezvadně zpívat. Já bych kolik vám nabídla, že bych vás to naučila, ale problém je v tom, že já neumím učit. Mě požádali, abych učila rok na konzervatoři, no pro mě to byl nejstrašnější rok mýho života, já to neumím a mě to nebaví. Paní Evo, já si ale myslím, že je to ideální kombinace, vy neumíte učit a já neumím zpívat. On se chce vlísat prostě jakoukoliv cestou, že jo? A kdyby... Máte 14-letýho, to vám bude 55. Co mám 14-letýho? No vy ne, Evička. Zajíce? No, to byl ten zajíc, 13. 13, jo, ty neposloucháš. Ne, já vám do toho neposloucháš. Já jsem asi na jiném honu teďka. Co mají 13? Vy pokračujte, běží vám čas. Já vám to vysvětlím, objevila jsem si zpěváka, kterému je 13. Ale co se týká toho zpívání, hele, zkuste. A... No.
Dámy a pánové... Tohle po mně chtěli v pondělí na otorinolaryngologii. Vyzkoušíme vzáru. Počkejte, ne, ne jdeme dámy do toho. A pánové, nyní vám zpívá, sejdeme se na Cibulce, šéfredaktor Českého rozhlasu 1 radiožurnálu, no, pan Jan Pokorný. Plním pokyny tady mojí nový paní učitelky. A já slyším, teda, jak je to strašný. Tak, podle mě to byl úplně jiný tón, já tomu nerozumím. Je to trošku mimo. Jak říkají muzikanti, oni říkají o cihlu, vejš, nebo níž, ale to bylo pár cihel ne, teda. Tohle se ani neblížilo, vy jste na... Můžu jenom ještě jeden tón, Evičko, to je horší, než jsem myslel. Nějaký jiný třeba. Třeba. Už jsou zprávy, ale... Děkuju vám za rozhovor, paní. Dámy a pánové, Jan Pokorný! Dnes vám ještě ukážeme odvrácenou stranu feminismu. No, vám asi nikdo nepomůže s taškama, že jo, paní Kočičková? Já určitě ne, teda. A dozvíte se, kdy bude Eva Pilarová končit. A proč já bych měla končit, když jsou tací, kteří ani neměli začínat? Zůstaňte na Cibulce až do konce. Dámy a pánové, dovolte mi, abych přivítal a tady časomírou odměřil další rozhovor. Přichází Ester Kočičková. Dobrý večer. Vy takhle na distanci, jo? Ano, takhle, abyste se tak... Tak já teda už bych... To už je ono? Ano, já bych chtěla... Já bych chtěla v první řadě paní Evo, mohu takhle familiárně. Familiárně, jo. Bez té paní, jenom Evo. Oho. tak, Evko, podívejte se. Já mám totiž trošku problém s tím, že já jsem samozřejmě v nevýhodě, protože zaprvé tady mám tyhle ty tři SUVy, které na mě budou posunkovat, abych to zkazila. Různě. A ne, to ne, my nesoutěžíme přece, že my jsme přející. Ano. Většinou to tak bývá, ale taky vy už to trošku určitě omletá, že trošku, jak se říká z těch rozhovorů. Já jsem slyšela jenom ty smíchy dolů, jo? Tak já nevím, jestli já zrovna budu ta vtipná. Ne, neboj se toho. My už se třeba rád, že to je nějaký smíchoměr, ale já jsem chtěla totiž Ester, úplně... máš se ptát Evy, ne jeho. No. Já jsem chtěla totiž úplně zvážnit. Protože já jsem vstoupila do povědomí jako, bohužel tedy musím říct dnes už s odstupem, jako moderatizátor feministických pořadů. Jako moderátorka teda, která se zabývá touto problematikou. A tak se vás nemohu nezeptat, protože vás jsem tam neměla. Jak se díváte na tu otázku žen a mužů, respektive? Myslíte si, že ženy a muži jsou úplně dva odlišné druhy taky? Jak se říká, jeden z Marzu, druhý z Venuše? Podívejte se, každý mužský je takovej, jak si ho uděláte. Muži jsou tvární a neřekla bych, jestli jako je z Marzu, z Venuše, ten tam odtud či odinut, ale opravdu, jaký si ho uděláte. A když se nenechá předělat, pryč od toho. No a to zase naráží na tu teorii, vidíte to, že muži se nedají předělat, že v podstatě jsou jenom takový, jaké je udělala jejich matka. A žena, která se snaží tuto její práci nějak měnit, ta vždycky pohoří, jo. Ale na druhou stranu taky feministky tento názor nemají rády, jo, to musím říct, že to byste se zlou potázala, jo. Ale myslíte si, že já si teda taky trošku myslím, že se dá pracovat s muži, jo. Hlavně, když jsou dobře najezení třeba, tak. Jo, právě když stáhnu do kopce ty tašky s nákupem, vždycky jak mě potkávají takový ty chlapíci, co si tohle pamatujou, ten pořád. No, vám asi nikdo nepomůže s taškama, že jo, paní Kočičková? Já určitě ne, teda. No, takže chci se zeptat, jestli vlastně, teďka přijde také okénko tréma, samozřejmě ne, ale určitě to mám takhle. Jestli teda byste měla nějakou radu pro ty dívenky, které se chystají třeba do manželství, máte zkušenosti v tomto dlouholeté, pardon, já už také, že? Ale jestli vy máte nějakou zlatou radu, kterou by každá ta žena, dívka měla mít na paměti? Naprosto se neodvažuji radit, protože jsem si sama myslela, jak jsem chytrá. No a vyšlo to až na potřetí.
Aha, takže možná tak zkoušet a ono takže to... Takže zkoušet a ono to... Ale tak samozřejmě tak taky jako máte šaty, si koupíte, jedny vám sedí, nebo je vyměníte, že jo? No, tak jako. A co ten feminismus jako takový, co si o tom myslíte? Má to tady u nás v Česku teďka vůbec nějakou šanci, nebo má to smysl, ty kvóty třeba? Já si myslím, že to smysl nemá. Ano. A feminismus jako takový, tak já nevím, no. Mně některé ty dámy připadají takový, že to je znouzecnost, pač nemají chlapa. Rozhodně, ale musím teď otočit, protože, jak jsem říkala, mám ráda, když si zneužiju hosta pro to, co chci sama vědět. A vy jste samozřejmě vynikající zpěvačka, ale chtěla bych se zeptat, co když přijde ten den, kdy máte vystoupení, jako mně se třeba stalo dneska, pochopitelně, jako na Potvoru, a třeba odejde hlas, nebo naopak přijde suchý, dráždivý, štěkavý kašel. Máte nějakou takovou radu, která zabírá? Na štěkavý, dráždivý, suchý. Naštěstí toto nemývám. No. Ale pakliže se to stane, tak určitě neriskuju a nepřepínám hlasívky, abych si je neprokrvila tak nějak, nepřekrvila tedy a snažím se potom takové vystoupení pokud možno odložit, protože, víte, já nejsem tak nějak příznivcem toho, jen za každou cenu se ukázat tomu publiku a takhle zpívat na hotovou písničku, že jo. Vždyť z úcty k publiku vždycky zpívám živě. No a někdy se stane, že to nejde, no tak je lepší raději nepřijít, než se strapnit, že? To je krásná rada, to je krásná rada. A já teď nenápadně vytahuji svůj tahák. Jo, takhle, ano. Tam z toho místa, kde se to drží. Kde to drží. Taková silná prádlová guma. Nikdo nevidí. No se to hodí pro ten mikroport. Jo? To já jsem si zvykla takovou svoji rekvizitu, když vím, že takhle jdu někam, tak si tam dávám takovou tu prádlovou gumu, tam se toho vejde. Tak, ale já mám totiž takovou svoji pomůcku vždycky, když mám takhle omezený časový prostor, takzvaný rychlokvíz, který je velmi teda, on je tak, jako dalo by se říct přímo zásadotvorný, jo? Že může vzbudit určité emoce, může přinést nějaké téma, které se vám nebude líbit. Prostě já vám dám vždycky vybrat dvě varianty, kdybyste byla tak hodná, řekla, kterou preferujete, nebo řekla popřípadě ani jedno, anebo úplně nějakou jinou, jo? Když se třeba zkusíme, když třeba řeknu... Mám anglit teď hned? Třeba řeknu, čaj nebo káva? Káva. Jo? A tak to bude teď pokračovat, jo? No ne, protože to bychom tady byli hodiny a hodiny, no, kdybych to... No ne, to nebude, to... konec. No, ne, počkej. Udělala jsi to mě začíná zajímat. Máslo nebo olej? Máslo. Krvavý steak nebo dušené kuře? Ani jedno. Výborně, no a hned bych se musela zeptat, co teda, jo, ale nemáme čas. Steak, jo, ale nekrvavej. Ano, přetékáme do fotbalu, dobře. Do polopita nebo do polosita raději? Do polosita. Kočka nebo pes? Kočka. Sova nebo skřivan jste? Sova. Lyže nebo sáníky? Ani jedno. Ani jedno. Yoga nebo aerobik? Ani jedno. Mozart nebo Bach? Bach. Jsem si myslela. Lada nebo Kupka? Lada. Voskovec nebo Verich? Oba. Zlatá nebo stříbrná? Zlatá. Elvice. Hory nebo oceán? Od každého kousek. Aha. Auto nebo vlak? Auto. Indie nebo Island? Radši doma. Byla jsem v Indii, dávám za pravdu. Ježíš nebo Buddha? Ježíš. Sparta nebo Slávie? Bohemka. No, ale se tě ptá na fotbal a ty o šampaňský. Ale v Česku se nejde nezeptat, že jo. Napravo nebo nalevo? Napravo. Hezky, to byla pěkná odpověď, ano. Rázná. Je tu listka. A na závěr, stěhovat se nebo vyhořet? Byste měla volit teda. Neumím odpovědět.
až co osud přinese, kdyby přinesl, nedej Bůh teda, to vám vůbec nepřeju a děkuju moc krát za rozhovor. Ano, zlaté pravidlo zní, poslední otázku nepokládá. Dámy a pánové, Ester Kočičková. Ester Kočičková. Dámy a pánové, milí diváci, za malou chvíli zhodnocení, to nám Evička řekne, jak jste obstáli, ale ještě předtím. Evičko, buď vyprávět, jak jsi začínala, anebo zaspívat. No, zaspívám a bude to nová písnička. Bude taková trošku nostalgická, protože se v ní vzpomíná, jak to bylo, jak ten pan Vlácha, co ten semafor a to rokoko a tak dál. Ale jedna věc, já jsem si zapomněla taháka, a to nikoli v šatně, ale doma. A teď, jestli to skazím... Bydlíte daleko? Až v Břevnově. Teď, jestli to skazím, tak už mě Pepíček Fousek v životě nenapíše žádný text. A možná to ani nebude potřeba, protože kapelník, který to napsal, mě zabije. Třeba nemáš za gumou text této písně, ty máš ne? Nemám. A teď mě napadlo, že jsme vlastně Břevnovanky obě dvě, sakra, té mami uteklo. No, tak to máš pro příště. Tak když tak šavadavada, my budeme dělat tady šavadavada. Ale Břevnovanda, další téma pro příště, zapiš si to za gumu. Dámy a pánové, tady u nás na Cibulce novinková píseň a Eva Pilarová. Marná je má snaha vrátit zpátky časy, je to hloupost asi. Staří veteráni, bělovlasí páni, pomalu se ztrácí v nebi reklamací. Praha, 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 marná je má snaha vrátit zpátky časy, je to hloupost asi. Lucerna se chvědě, fáky znědí v duru, strejda vlak se dívá z andělskýho kůru. Praha, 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 marná je má snaha vrátit zpátky časy, je to hloupost asi. Semaforu diří tisíc klarinetů, za nebeskou láskou Varna snesu světu. Praha, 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 marná je má snaha vrátit zpátky časy, je to hloupost asi. Z rokoka se šinu s šelakovou deskou, u reduty stojím českou humoreskou. Václavákem domů nad hlavou spí nebe, na můstku mi šeptáš, mám rád jenom tebe. První tramvaj cinká, trochu pálí žáha, tak to byla moje nostalgická Praha. Šibidi bidi barabab, lipi barabab, skibidi bidi bidi barabab, lipi barabab, skibidi bidi bidi barabab, shabarab, shabarab, shabarab. Praha, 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 marná je má snaha vrátit zpátky časy, je to hloupost asi. Z rokoka se šinu s šelakovou deskou, u reduty stojím českou humoreskou. Václavákem domů nad hlavou spí nebe, na můstku mi šeptáš, mám rád jenom tebe. První tramvaj cinká, trochu pálí žáha, tak to byla moje nostalgická Praha. Praha, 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 ha, ha, ha. Eva Pilarová, po čtyřnásobném rozhovoru
Blíží se závěr našeho pořadu, ale je tady hodnocení experimentu. Já jsem tedy nadšen z toho, že opravdu neproběhly ani z 5% podobné rozhovory. Evičko, co jsi tomu říkala? Teď to z tebe spadlo už? Tak teď už jsem klidná a všem vám strašně moc děkuju. A kdybych měla říct, kdo by nejlepší, to nejde, protože jste byli úžasní a já jsem měla strach, aby mě někdo z vás, já vím, že jste hodní lidé, ale aby mě někdo třeba... Jo, nedal něco takovou podpásovku, kdyby... Ne, ty jsi schovali na závěr. Vy jste mě tam hůlkal vzadu, vy jste mi říkal, že se mám na co těšit, teda, jako, že se mám čeho bát. A mělo by zaznít, jako kdo byl nejlepší. Já myslím, že vy. No. Ne, tak já myslím, že u každého překvapilo něco. Honzovi jste zaspíval. Ne, Žanetka řekla to nádherné hodnocení. Jak se to řekla krásně, tu větu o Evičce? Jo, zajít v živlu země. Zajít v živlu země. Ty se nauč, jak se jmenovala za svobodná Evička, prosím tě. Apiluj tryskomyšku a Ester se svou prádelní gumou. Já myslím, že to si bude. A její geniální test no, na závěr. No to je, takhle vznikají ty fámy. Teďka to bude vypadat jako nějaká šmudla, která má nějakou pranemá. A ještě se na nic nezapadala. Když ještě to vezmu zpětně, tedy než Evička vyhlásí vítěze, jak se cítila ty jako zpovídatelka takové hvězdy? No, ale právě, že to je málo času, no, kdybych věděla, jak to, jako, že jo, třeba, tak bych, je, samozřejmě podpásovky mám tady na druhé straně. A ty jsem, mám doslova podpasem pod tou gumou, ale ty jsem nevytáhla, protože to bych nemohla pak vyhrát, že? Jo, ano. Patriko, jak jsi zgustla ty na Evičce? Já jsem jenom si říkala, že tam nepadla ta zásadní otázka, já jsem ji nechtěla vzít tady šéfredaktorovi, aby mi to potom nevomlátil v práci o hlavu, jak končíte. Já místo toho, jak jste začínala, tak... No tak já bych měla odpověď. A proč já bych měla končit, když jsou tací, kteří ani neměli začínat? Žanetko, jak jste si zgustla vy? Jako odbornice z vaší Žaneta show? No, nevím, jako odbornice, bylo to hrozně milý povídání. A já jsem zase měla jednu otázku připravenou. Jakou otázku vy byste chtěla, aby vám někdo položil, kterou vám nikdy nikdo nepoložil a vy jste na ní chtěla odpovědět? Ano, to tu padlo třikrát, když jste tady nebyla. No, ale tak to... Honzo, jak byste se zhodnotil vy? Já jsem pochopil tu invektivu na závěr od paní Evy, že někteří by neměli s tím zpěvem ani začínat. Evičko, takže vítěze asi nevyhlásíme, přeci jenom by asi byli ostatní zka. Vyhráli všichni. Ano. A kdo vyhrála jsem já, že jsem nevomdlela. A my moc děkujeme, že jsi dorazila. Hele, my máme takový kytek dneska, že mi to padá. Dámy a pánové, dnes se sejdeme se na Cibulce. Loučí, ono mi to spadne ještě. Jsem z vás rozrušen tolik hvězd najednou. Loučí se Ester Kočičková. Děkujeme. Děkuji. Patricie Strouhalová. Děkujeme. Žanetko, děkujeme i vám. Honzo, díky za dne. Dámy a pánové, Honza Pokorný a Eva Pilarová. Děkujeme moc. Jsi hrdinka dne. Dámy a pánové, a to je všechno. Končí dnešní Sejdeme se na Cibulce. Děkuji všem hostům, hlavně Evě. Co je? Děkuji. Je hodná. Eva Pilarová. A s jedním karafiátkem v klopě, ano, Jan Pokorný. Mějte se krásně a za týden opět na viděnou. Dobrou noc. Ale pozor! Správně jste mě upozornili, vy, kteří soutěžíte, musíme prozradit jméno vítěze a správnou odpověď. Minule jsme slavili svátek všech Josefů. A já jsem říkal, že Josef je čtvrté nejčastější české křestní jméno. Před ním jsou Jiří, Jan a Petr. A ptal jsem se vás, kdo následuje. Dával jsem dvě možnosti, Pavel nebo František. Správná odpověď byla Pavel, jejich 207 428, zatímco František je až desátý, jejich 153 917. Všechny vás zdravím. No a tadyhle je dárkový koš, který jsem sliboval minule a na obrazovce právě teď vidíte jméno vítěze nebo vítězky, komu ho posíláme. Ještě než prozradím další otázku, tak rád prozradím, že ceny do soutěže poskytla společnost Chemek Laboratoře, český výrobce přírodní bylinné kosmetiky Top Gold a Top Derm ke komplexní péči o nohy. Tak a soutěžíme i nadále, zatleskejte jim, ano, třeba taky vyhrajete příště. A je tady dnešní soutěžní otázka. Vy jste to vlastně tak trochu nakousli. Ester se chtěla zeptat na to další jídlo, když tedy Evička nechtěla krvavý steak. Já se vás ptám, co by Eva Pilarová nikdy nepozřela. Za A koprovka, za B svíčková.
Je to na vás. Posílejte své odpovědi na číslo, které právě vidíte na svých obrazovkách, a pokud vaše SMSka přijde jako 500, vyhráváte dárkový koš. Tak my odcházíme na Koprovku, na Svíčkovou, vysedejte, co chcete. A...